sobotu 18. července se za finanční podpory města Příbram odehrál již 19. ročník memoriálu Jaroslava Starky mladšího. Memoriál se koná na počest tragicky zesnulého syna podnikatele a majitele klubu Jaroslava Starky a jde o poslední přípravu před mistrovskými soutěžemi. Hlavní úkol této sezony zase bude stejně jako loni, prostě dostat co nejvíc hráčů do akademie. Teď se nám to poměrně daří, v tuhle chvíli máme ubytovaných 18 hráčů v akademii. Největší úspěch je samozřejmě, že Dorost vyhrál v loňské sezóně Dorosteneckou ligu. Vyhrál to s obrovským náskokem, získal víc než 100 bodů a to prostě v historii této soutěže je naprostá rarita. Trilogii utkání odstartoval zápas mezi Mladou Boleslaví a Příbramí, kde Příbram neproměnila své šance a prohrála 1-0. V dalším zápase Mladé Boleslavy proti Českým Budějovicím Boleslav opět skórovala a za stavu 2-1 zakončila zápas. Ve třetím a tedy posledním zápase Příbram otočila a vyhrála nad Českými Budějovicemi 3-1. Takže celkově samozřejmě, že turnaj je pro nás prospěšný v této fázi, kdy máme nějaký 14 dní do mistrovského zápasu a ten kádr ještě není uzavřený, je ještě celkem široký, takže to byla taková poslední možnost si vyzkoušet celý ten kádr v nějakém větším počtu minut a proto ten turnaj nám přines spoustu poznatků a z tohohle důvodu ten turnaj hodnotím kladně, kam nacházíme v takové se nějaké fázi, kdy ještě ty výkony nejsou ty důležitý a soutěž nám začne na 14 dní. Kádr není úplně ještě uzavřený a některý hráči nám chyběli. Vítězem memoriálu se stala Mladá Boleslav. Na druhém místě se umístila Příbram a na třetím České Budějovice.